Netradiční turné s názvem Turné LP proběhlo o uplynulém víkendu v hradeckém Aldisu. Příznivcům převážně v teenagerovském věku se tady představili nejlepší youtubeři a letsplayeři. My jsme se rozhodli, že youtubery a letsplayery, kteří natáčí vlastně svoji tvorbu na YouTube, takže přivezeme za jejich fanoušky do různých měst, takže si vždycky vybíráme v rámci České republiky lokality, pro které se rozhodneme navštívit, uděláme k tomu promo a potkají se fanoušci se svými hvězdami. Setkání byla spontánní a děti se s nejlepšími youtubery i letsplayery mohly například vyfotografovat. I youtubeři si uvědomují, že v rámci internetu ovlivňují mnohdy poměrně velkou skupinu lidí. Já se snažím, co se týče videí, nemluvit prostě, snažím se nepropagovat jakýkoliv alkohol nebo tak. Samozřejmě, když prostě je live stream, jestli vám trošku něco řekne živý vysílání a je prostě po 22. hodině řeknu, hele, tak teď už mě neberte vážně, tak třeba nějaký ten vtip. Dneska jsme tady měli přednášku jednoho klučiny na kaši, se jmenuje. A hovořil o facebookové, ani ne šikaně, ale když se ruší profily. To znamená, možná jste se s tím setkala také, nebo diváci, že mají svůj profil a najednou se na něj nemohou přihlásit. Tak jaké riziko z toho plyne? Turné LP je putovní a objeví se ještě na dalších místech České republiky.